Pánové, scházíme se k diskuzi na podnět Jihočeské centrály cestovního ruchu, k diskuzi odborníků o turistickém ruchu v jižních Čechách. Ten náš diskuzní panel je složen z hostů, kteří sedí se mnou ve studiu, a pak také z hostů, kteří jsou s námi připojeni online. Asi hned v úvodu by mělo zaznít, že navazujeme na téma celostátní konference Cestovní ruch TravelCon, která proběhla v dubnu letošního roku, kde mimo jiné také zaznělo téma, jestli je možné žít v pohraničí. A to je téma určitě, kterému bychom se měli věnovat, neměli bychom to nechat jen tak proběhnout na nějaké konferenci, protože to je téma, které je stále živé, a těch 35 let po páru železné opony je stále o čem mluvit, a hlavně je před námi ještě určitě spousta práce a spousta rezerv. Tak mi dovolte, abych ve studiu přivítal emeritního hejtmana Jihočeského kraje, pana Jana Zahradníka. Jen. Také někdejšího šéfa odboru rozvoje Jihočeského kraje Ludvíka Zímu. A online jsou s námi připojeni pánové Tomáš Drtina, Petr Studnička a Ondřej Špaček. To jsou odborníci, kteří se zabývají cestovním ruchem. Hned v úvodu bychom se asi měli vrátit do historie. Už jsem to tu zmínil, těch 30 let, 35 let je doba dlouhá, ale i krátká. V roce 2000 Jihočeský kraj převzal pohraničí. V jakém stavu a jak to vypadalo, na to teď právě přijde téma. A asi by také mělo zaznít hned v úvodu, že se bavíme o pohraničí nejenom Šumava třeba a nejenom Novohradsko, ale opravdu o kompletní části pohraničí, to znamená od Slavonic po Volary. Pánové, zapomínejme na ta 90. léta. Pamatuju Šumavu, která byla vlastně za železnou oponou. Musím říct, že to bylo smutné. My jsme chodívali jako chlapci tam na různé trampy a čundry a neustále vás někdo kontroloval, pohraniční stráž, takový ti civilní, jejich zaměstnanci. Samozřejmě, že to, hranice byla zadrátovaná, její přechod vlastně byl nebezpečím života. Proto jsme samozřejmě tu změnu, to uvolnění pád železné opony všichni přivítali. Čili poté, co padla železná opona, tak s tím taky odešla pohraniční stráž, což byl jeden z významných zaměstnavatelů. A postupně začaly mít problémy i další instituce a podniky, které dávaly Šumavákům práci, ať už to byly různé dřevozpracující podniky, přímo těžební závody, které těžily dřevo. A ti lidé najednou zjišťovali, že nemají co dělat. Z části, čím se uživit, z části se tam před nimi otevřela možnost výjíždět za hranice a pracovat za hranicemi. Čili já myslím, že pád železné opony byl jednak obrovskou výzvou, obrovskou radostí a taky velikou šancí pro celou naši zem, ale zároveň taky přinesl určité problémy pro obyvatele, jak se uživit, jaké nové aktivity hledat, aby mohli tam žít a uživit se. Souhlasím, co říká pan Zahradník, pochopitelně, a mohu to doplnit tím, že byl to skutečně neutěšený stav. Byl to neutěšený stav, když to vemu z pohledu toho stavebního, té architektury, toho rozvojového. Někde stále bohužel byly lokality, kde to vypadalo ještě jako po vystěhování. Některé ty rodinní opryskané domky tam pořád stále přežívaly. Je pravda, že tu a tam se objevily, a dneska nám to tam i někde chybí, objevily se různé malé krámky. Jednota tam měla, že jo, na těch lokalitách, těch 90. letech, nebo i ta pošta. To postupně vymizelo i z těch důvodů, jak tady o tom pan Zahradník hovořil. Já tam měl v tom roce 90 se svýma dětma. Poprvé dětem bylo kolik? 80 let? 70-80 let. A ten jejich pohled, do Bavorska jsme jeli přes to pohraničí, a děti mi říkají, tyhle ty malé děti říkají, táto, proč to není tak jako u nás? Teda, jo? Byli z toho trošku jako, byli jsme tam po těch muzeích v Bavorském lese a podobně, takže z toho byly trochu moje děti v šoku, jak to tam vypadalo, a pochopitelně my také, tak jsme si už v té době říkali, něco se tu musí změnit. Je to tak, že pro život lidí
není jenom bydlení nebo práce, tak, ale musí tam někde si nakoupit a musí tam také se nějak dostat. Čili i ta dopravní dostupnost hrála roli, ta se najednou změnila. Pánové, to byly ty vzpomínky na ta 90. léta. Od té doby se teda hodně změnilo. Ale otázka, jestli se změnilo dost. Silnice se teda jakž takž trošku jako opravují, ale pojďme zazpomínat, jestli dosáhla úroveň vůbec za úplných 30 let, ta úroveň života v pohraničí, bavme se o pohraničí, té kvality úrovně života lidí, kteří žijí v severní části kraje. Samozřejmě, že nikdo nemůže čekat, že v pohraničí na Šumavě, kde byl vždycky život obtížný, ať už to bylo za zadok, kdy tam třeba žili Němci, nebo i teď vlastně po 45. roce, ale lidé tam žít chtěli, lidé to považují za svoje jako domov a hledají důvod, proč tam žít. Čili ten důvod samozřejmě výchova dětí, že jo, musí tam být tím pádem nějaké vzdělávací zařízení školy, že jo, mateřské školky. To všechno najednou začalo mizet a já myslím, že kraj, který v roce 2000 vzniknul, tak zjistil, že je tady najednou hodně jakoby věcí, které se musí řešit. A jak jsme k tomu přistoupili, že jo, otázka hledat způsoby, jak budovat na Šumavě nějaký průmysl, jak tam přilákat podnikatele, aby tam investovali a vytvářeli nějaké výrobní závody, to jako se ukázalo, že je velmi složité. Protože tam jednak tam kvalifikovaná pracovní síla chyběla, z částky taky proto, že ti lidé odcházeli pracovat za hranice, tak se ukazovalo, že jedna z velkých možností, jak pro tamnější lidi najít uplatnění, zaměstnání, je cestovní ruch. Takže to pak byla jedna z cest, kterou jsme se mi vydali a hledali jsme možnosti, jak rozvíjet cestovní ruch na Šumavě. No asi nic jiného tady nemáme, že jo, na jihu Čech. Tak máme tady samozřejmě, že jo, krásnou přírodu, máme tady památky. Ta Šumava, tam vlastně ta krásná příroda byla zachovaná paradoxně i proto, že tam byla ta železná opona, že se tam nedalo chodit, že tam vlastně jezdili příslušníci pohraniční stráže. A my jsme pak posléze využili takzvané silničky, jsme tomu říkali a vlastně jsme se snažili zpřístupnit, a to hned velmi záhy, tak aby mohly sloužit jako cyklostezky pro turisty. Přesně tak. Že to byla jedna z cest, kterou jsme tehdy zvolili. Další věc, která se tehdy naskýtala, která jaksi, ať už pro možnost cestovat za prací na druhou stranu hranice, anebo i pro turistiku, byly hraniční přechody, které do té doby prostě nebyly. Že? Tady jsme se vytipovali jsme celou řadu přechodů, zmapovalo se to. Pan doktor Stráský, ředitel krajského úřadu, připravil vynikající podklady. Projednali jsme to s hornorakouskou, dolnorakouskou zemskou vládou a snažili se ty přechody otvírat. Čiže to byl další krok, který hned v zápětí po vzniku kraje jsme se snažili zrealizovat, aby bylo možné, ať už prakticky, tak ale i jako ze zájmu pro turisty hranici přecházet. Průmysl tam, vlastně ten, který tam byl, postupně končil. Ano. Vidíme třeba Loučovice dneska, že jo. Bohužel taková velká fabrika je a je v rozkladu, že jo. Takže když jsme hledali, čím začít, tak jsme viděli ten cestovní ruch. Já jsem chtěl přesně tím pokračovat, že problémem byla ta struktura hospodářství. Struktura hospodářství v tom pohraničí postupně zanikaly ty firmičky, které tam byly, sklářský průmysl, že ho zanikal, privatizovalo se, začaly zanikat textilní fabriky a tak dále. To všechno se pochopitelně odrazilo a když vzniknul kraj, my jsme s panem Zahradníkem spolu začínali, nechceme pořád jenom vzpomínat, ale právě po tom roce 2000 jsme často nad tímhletým problémem také seděli a říkali si, jak dál, začal se připravovat i program rozvoje toho kraje, jak ten kraj dál rozvíjet. A s řadou odborníků, se kterými jsme se radili, ať už z oblasti urbanismu, územního plánování a tak dále, ekonomiky, zemědělství, tak se začali tvořit strategický dokument a
postavili se slabé, silné stránky, příležitosti, hrozby, které jsou. A když se při tvorbě tohohle toho dokumentu jsme často se, tak nám vycházelo nejčastěji jak uhledně tohohle toho regionu, které nám vyšly jak takzvaně hospodářsky slabé regiony. A říkali jsme, co tam dál. A na řadě těchto diskuzí, chci říct, vyplynulo, že jednou z těch strategických oblastí, kam se zaměřit v pohraničí, je právě cestovní ruch. Na infrastrukturu s tím spojené, na služby spojené s infrastrukturou cestovního ruchu. A to jsme se snažili postupně zakotvit i do těch našich dokumentů, které kraj přijímal. Ještě nesmíme zapomenout na jednu velmi významnou okolnost, která život na Šumavě ovlivnila, a to bylo v roce 1991 vznik Národního parku Šumava. Tak jako je Národní park místo, kde se dá vidět nádherná příroda, kde se dá být vlastně v kontaktu s nejcennějšími místy šumavské přírody, tak ale zase zároveň to je místo, kde budování té infrastruktury, která je pro turismus nezbytná, ubytování, stravování, teď nějaké další půjčovny nějakých kol, dneska koloběžek a dalších, prostě tak dobře možné není. A ukázalo se, že vlastně, když se ta analýza, jak o ní mluvil pan inženýr, udělala, takže tady opravdu jako lokalita, kde tyto věci naopak možné jsou, a lokalita, kde, která by umožnila takovýto přístup k rozvoji turismu, je Lipensko. On Národní park vlastně končí, řekněme, před Novou Pecí, tam je takový ten ještě výběžek, tam Národní park končí a Lipensko vlastně už v tom Národním parku ani v chráněné oblasti krajinné vlastně není. Takže tam ty možnosti jsou, samozřejmě, že ohled na ochranu přírody máme a měli i všichni ti, kteří to Lipensko budovali, ale je to místo, kde se ta infrastruktura dá budovat. A i ty naše diskuze, tak se vždycky odvíjely ruku v ruce s ochranou životního prostředí. Ať jsme cokoliv navrhovali, tak vždycky to bylo v souladu s ochranou životního prostředí. Byla to doba, kdy samozřejmě jsme hledali ty cesty, a protože jsme byli instituce, Český kraj byl, měli jsme úřad, měli jsme úředníky, měli jsme i prostě poměrně silnou politickou koalici tehdy ve vedení Jihočeského kraje, no tak jsme si hledali podklady, oporu pro to naše rozhodování. A já si teď vybavuju, že jsem se jako poprvé vlastně s tou myšlenkou toho Lipenské cesty setkal při prezentaci studie Lipensko, dovolená bez stresu. Pohraničí je od Slavonic až po Volary. Není to jenom ta Šumava. Nesmíme zapomínat na to, že tu máme ještě další regiony, kde ještě ten rozvoj stále se nastavuje. A už to tu několikrát padlo. Rozvoj, územní rozvoj, ty zásady územního rozvoje. Můžeme se u toho na chvilinku zastavit a přibrznit, jak to vůbec vzniká, ty zásady územního rozvoje. Já bych se obrátil na pana Zímu, protože jestli by mohl jak velmi laicky nějak pro veřejnost vysvětlit zásady územního rozvoje. Co zahrnují, co připravují, na jak dlouho se připravují. Protože to vlastně určuje tu cestu, ten směr, jakým ten region konkrétní, a nejenom Šumava nebo Lipensko, půjdou. Já když to říkám studentům, na vysoký, učím tenhle ten předmět taky, tak aby to ze začátku pochopili, tak řeknu laicky, program rozvoje kraje vám říká, co chceme, velice zjednodušeně řečeno, a zásady územního rozvoje vám říkají, kde to chceme. Pochopitelně zásady územního rozvoje jsou součástí územně plánovací dokumentace, tak jako to je na všem území. Stát má politiku územního rozvoje, kraje mají zásady územního rozvoje, obce mají územní plány. My se pozastavujeme u těch zásad územního rozvoje, které vychází z toho programového dokumentu, pochopitelně. A cílem je těchto zásad územního rozvoje požadavky pro účelné a hospodárné využití území v tom daném kraji, v tom daném regionu. A ještě jednodušeji vymezují i plochy a koridory nad takzvaného nadmístního významu.
nadmístního významu, vymezují ty zásady územního rozvoje a přitom určují i požadavky, jak, za jakých by to tam mělo pochopitelně být. Cíl toho našeho plánování byl v tom, aby se na Šumavě dalo žít. Ano. Protože myšlenka, kterou někdy mají ti aktivisté ekologičtí, že vlastně by ten park byl nejlépe, kdyby byl bez lidí, kdyby tam žádní lidé nebyli, ono by ta příroda se vyvíjela, ta divočina, úplně jako nejlíp. Ale to prostě možné není. My jsme chtěli, aby tam lidé mohli žít, aby tam minimálně zůstávali, případně aby tam přicházeli žít jiní lidé. Tak jsme věděli, že bude-li někdo mít zájem tam podnikat, dáme mu k tomu podmínky. Bude-li tam někdo podnikat v cestovním ruchu, dáme mu k tomu podmínky. Bude-li se tam někdo přijet rekreovat, měl by k tomu dostat podmínky. Čili tady je třeba říct, že aby se ti lidé tam uživili, musí toto fungovat celý rok. Musí být do určité míry aspoň se snažit uvést do rovnováhy letní sezonu, která na Lipensku a na Šumavě vždycky byla tou nosnou, a sezonu zimní, kdy ti lidé nemůžou ulehnout zimnímu spánku a zase na jaře se probudit a začít provozovat ty letní turistické aktivity. Když jsem říkal, že se v zásadách vymezují plochy a koridory, tak se to týká jak ploch pro bydlení, komerční, pro sport, tělo, výchovy, když to má nadmístní význam. Ten nadmístní význam pan Zahradník také i tady zúvodnil, v čem vlastně je. A v roce 2006, kdy vyšel nový stavební zákon, tak právě zmiňuje zásady územního rozvoje a říká, jak mají vlastně vzniknout. Takže připravil se návrh, který odsouhlasila politická reprezentace v tom kraji, a začalo se pracovat na zásadách územního rozvoje. Byla zveřejněna vyhláška, pochopitelně veřejná vyhláška k tomuhle tomu. A začalo se to projednávat, dotčené orgány, obyvatelé se měli možnost vyjádřit, politické subjekty, ale pochopitelně i neziskové organizace. Já si pamatuju, kolik jsme udělali s Jihočeskými matkami a s Kalou a dalšíma kulatých stolů. Ano. Jenom pan Zahradník to toho taky... Aby tam se k tomu pochopitelně... K tomu politickému rozhodnutí. Probíhala celá ta příprava k tomuhle tomu, potom se zpracovali, úředníci to zpracovali, ty všechny podklady, které k tomu bylo. Došlo k veřejnému projednání opět, když se to dalo dohromady, dokopy, tak zase po všech okresech a těch 17 těch centrech, kde jsou ty pověřené obecní úřady a tak dále, všude se to projednávalo obecně, došlo k veřejnému projednání, pak se to posuzovalo s politikou územního rozvoje České republiky, s cíly územního plánu jednotlivých obcí, pochopitelně, a muselo se k tomu zpracovat i takzvané vyhodnocení vlivů na trvale udržitelný rozvoj, respektive na životní prostředí, tak takhle říkáme. Když se tohle všechno dá dohromady, tak se zpracuje odůvodnění k vydání, a to odůvodnění se pak vydává vyhláškou neboli opatřením obecné povahy. Opatření obecné povahy, které podepisuje hejtman toho kraje, když už je to všechno. Pak jste se ptal na tu dobu trvání. Doba trvání, ta se nedá u tohohle toho říct, tam se probíhá takzvaná aktualizace. Probíhá aktualizace zásad územního rozvoje, kdykoliv cokoliv se objeví, že je třeba nového, a to zase ukazuje, proto říkám na ten soulad poukazu s tím programovými dalšími dokumenty. To je program rozvoje kraje, střednědobý dokument, ten se zpracovává vždycky na určité období, 5-6 let. Teď máme na rok 13 až 27 na střednědobý dokument, a z toho můžou být potřeba aktualizovat ty zásady, a de facto ten proces je zase stejný. U těch aktualizací je ten proces stejný jako při pořízení těch zásad, když to řeknu hodně zjednodušeně. Jednu připomínku, nebo vzpomínku svojí k tomu. Vy jste správně, pan inž. Naznačil a řekl, že před tomu předložení těchto zásad do jednání zastupitelstva, tak aby o nich bylo rozhodnuto, protože ano, ty schvalují zastupitelstva, tomu přichází dohody. A ty dohody probíhají na všech možných úrovních. Počínají ty nejzákladnější s občany, s aktivními organizacemi, s neziskovkami, s dotčenými orgány státní správy, ale také i s těmi nejvyššími
z ministerství, že jo, z úřady na centrální úrovni. Tady mi utkala v paměti jedna věc. Ono totiž plánování tady na tom Lipensku mělo takový jeden aspekt z oblasti ochrany životního prostředí, že ta Lipenská přehrada, jak je taková podélná, tak má vlastně dva břehy. Jo, ano, levý a pravý. Rozlišujeme, jakoby tradičně vždycky to tak bylo, levý, pravý břeh, ale nejenom z hlediska nějakého geografického, ale i z hlediska, řekněme, rozvoje. Infrastruktury a rozvoje. Ten pravý břeh, ten je spíše jaksi přírodní, tam ta příroda byla zachovaná poměrně velmi, velmi, velmi jako původně, ale už proto, že přiléhal k hranici a vedla tudy ta železná opona. A levý břeh, kde také leží všechny ty obce polipenské, tak ten se přirozeně, ať už tomu bylo před revolucí nebo i po revoluci, rozvíjel spontánně a rozvíjel se rychle. A samozřejmě, že tady byla debata o tom, jak ty dva břehy budeme plánovali. Zdali o stejný rozvoj naplánujeme na obou březích. Třeba na tom vlastně pravém břehu tam i zasahuje ta zájmová oblast lyžařská, třeba té oblast té Smrčiny. Tady jsme tenkrát s tehdejším náměstkem Mikem bylo dosaženo podle mě velmi významné dohody a ta dohoda říkala, že pokud teda budeme stát o rozvoj, tak ten rozvoj se bude odehrávat na levém břehu Lipenské přehrady, těch obcích na levém břehu. A ten pravý břeh, že tedy samozřejmě nebude ponechán svému osudu, ale bude tam, řekněme, budou ty rozvoje aktivity uměřenější. A tahle ta dohoda, kterou já mám stále v živé paměti, tak ta je součástí těch zásad územního rozvoje. Takže to není něco, co by vzniklo v hlavách nějakých, řekněme, developerů ad hoc. Je to dohoda, která byla dosaženo v jednání, ať už na té základní úrovni, ale i na té úrovni centrální z ministerství a ještě jejich představitelů. Ještě musím důležitou věc k tomu dodat. Jak říkal pan Hejtman, pochopitelně ty zásady územního rozvoje musí být projednány s řadou ministerstv, především životního prostředí, podle toho, jak se zrovna to ministerstvo jmenuje, průmyslu, obchodu, když to souvisí s dopravou a tak dále. Ale tím, že jsme příhraniční kraj, tak zákon nám ukládá o tom informovat i naše partnery na druhé straně. Ano, takže my jsme byli povinni informovat Dolní Rakousko a potom i Dolní Bavorsko. A ty se k tomu měli právo pochopitelně vyjádřit a vyjadřovali se k těm zásadám. Takže je to, ty zásady byly přijaty i v souladu s našimi partnery, chci říci, na druhé straně hranice. Takže to není nějaká ad hoc smlouva domluvaná mezi někým zásady územního rozvoje. Ale tady neustále padá to Lipensko a ta Šumava, ale jsou, myslím si, že daleko problematičtější oblasti, do kterých ten cestovní ruch asi by měl více patřit. Ten cestovní Lipno by bez cestovního ruchu asi nebylo nic, Šumava také ne. A teď už se obrátím na naše hosty, kteří jsou s námi online připojení. Konkrétně na pana Studničku. Jakou může v problematických oblastech, tam, kde úplně nejsou nějaké ty velké aktuální lokality, ten cestovní ruch sehrát tu roli? Můžete uvést třeba případně nějaký příklad, jak dostat cestovní ruch a vůbec cestovní ruch a pro oblasti, kde to tak úplně nežije, jako třeba na Lipně a na Šumavě? Česká republika má jednu obrovskou výhodu, protože právě v těch příhraničních oblastech jsou atraktivity, které jsou vhodné k rozvoji cestovního ruchu. Pokud se podíváme na data Ústavu územního rozvoje České republiky, který vlastně hodnotil potenciál cestovního ruchu, tak my můžeme vidět, že třeba v celém tom příhraničním pásu od Volan po Slavonice je vykazován vysoký až výjimečný potenciál cestovního ruchu. A není ani náhodou, že třeba správní obvod obce s rozšířenou působností Český Krumlov vykazuje druhou nejvyšší hodnotu potenciálu v Česku hned po hlavním městě Praze. A jeho součástí toho obvodu není jenom město Český Krumlov, ale právě třeba i dnes zmiňované Lipensko. A tyto periferní příhraniční oblasti, které jsou třeba často hůře dopravně dostupné, jsou venkovskými lokalitami a ukazuje se, že jen na Šumavě, ale třeba i v Krkonoších, v Beskydech, v Jeseníkách se v těchto lokalitách stává cestovní ruch dnes
jedinou ekonomicky udržitelnou aktivitou, protože zemědělství nebo průmysl v těchto územích de facto vymizel. A obrátil bych se na pana Drtinu. Jak vůbec cestovní ruch tedy vnímají lidé v těch příhraničních oblastech? Například porovnáme-li Lipensko a Kvildu a třeba ve Vimperku, který už není úplně tou příhraniční oblastí. My vlastně už několik let realizujeme pro Českou centrálu cestovního ruchu Czech Tourism dotazování turistů, kteří přijíždějí do různých oblastí České republiky, a od roku 2022 je to doplněno tento výzkum tím, že zjišťujeme názory místních obyvatel, jak se ty rezidenti dívají na ten turismus a jeho vlivy. Sledujeme takto 130 lokalit. Já jsem pro to dnešní srovnání vybral jednak dvě opravdu příhraniční lokality jižních Čistoši, Lipno a Kvilda, a jednak i Vimper, který už je trošku dál od té hranice. Jak tady hovořili pánové Zahradníka Zima o té sázce na cestovní ruch, tak můžeme říct, že to byla sázka určitě dobrá, protože dneska například na Kvildě je 64% těch oslovených rezidentů nějakým způsobem závislých na příjmech cestovního ruchu, přičemž 27% z nich to má dokonce jako hlavní zdroj příjmů, 37% jako vedlejší, i na tom Lipně v podstatě 21% to má jako hlavní zdroj příjmů, další 14% jako vedlejší. To znamená, ten cestovní ruch pro ty velmi příhraniční lokality hraje skutečně esenciální roli. Ten Vimberg už je na tom jinak, ten má nějakou svoji funkci, která se dívá dlouhodobě. Tam vlastně pouze 18% lidí říká, že má nějaké vedlejší příjmy z toho cestovního ruchu, ale samozřejmě i tam ho vnímají převážně pozitivně. Co je zajímavé, pokud se podíváme třeba na životní standard, na nabídku služeb a obchodů v okolí, tak tam v rámci té kvality 80% říká, že ta nabídka je díky cestovnímu ruchu lepší, než byla. Na Lipně to 70%, zase se tím odlišou od toho Vimperku, který žije svým životem, a tam vlastně polovina Vimperčanů říká, zase tak velký vliv na tu naši nabídku služeb v tom Vimperku to nemá. Ale je tam zřetelné, že ty lidé vnímají, že vlastně ten cestovní ruch pro ně znamenal i pro ně samotné zvýšení úrovně těch služeb. Pokud se podíváme na to, jak vnímají ekonomické dopady, tam v podstatě si myslím, že většina těch obyvatel si uvědomuje ten význam těch příjmů pro obecní pokladnu. Tam odpověď, že příjmy cestovního ruchu patří mezi důležité zdroje k příjmu, které by jinak chyběly, to je dominující vlastně odpověď ve všech těch obcích. Ale co je zajímavé, zatímco třeba na té Kvildě je to jasně dominující faktor, na Lipně vidíme skupinku řádově 30% lidí, kteří říkají, mělo by to být ještě víc to cestovní ruchu, a máme tam dalších 30%, které říkají, už je toho moc, už za to platíme velkou cenu. My jsme třeba dívali se i na to, jak lidé vnímají vývoj dopravní situace, a tam jak na Kvildě, tak na Lipně ta reakce je velmi pozitivní. 77% na Lipně, 83% na Kvildě vnímá, že cestovní ruch přispěl ke zlepšení dopravní situace. Ten Vimperk tento takovým způsobem nevnímá. Tam mají pocit, že se turisti občas přijedou, že vlastně tam ty kapacity třeba dopravní parkovací na ně za stolik nemyslí. Další taková zajímavá otázka se věnovala to, jak se prolínají, jak ten cestovní ruch ovlivňuje místní kulturu, místní morálku, vztahy mezi turisty a těmi rezidenty. Tam jako dominuje pocit, že lidé nemají pocit, že by cestovní ruch nějakým způsobem ohrožoval kulturní a morální hodnoty. Kolem 80% říká, nehraje to roli, žijeme a uvažujeme tak, jak jsme uvažovali dříve. Na tom Lipně je asi nejvyšší procento, třetina Lipňanů říká, že mají pocit, že obohacuje to, že tam ti turisté jezdí. Pokud se podíváme na tak celkově, vnímají vlastně vliv toho cestovního ruchu, je tam zase opět ten rozdíl toho Vimperku, kde minimálně lidi vnímá negativa, vnímají spíš, jako jsou tam mírná pozitiva, nebo by uvítali těch turistů i více. Na Kvildě ten hlavní názor, který je, že se to přibližně vyvažuje. Většinou ty lidi mají to se jako vyváženo. Něco dostáváme, něco dáváme. Na tom Lipně je hezky vidět, že 20% lidí vidí jasné převažování pozitiv, polovina vidí, že je to situace, že ta situace je vyvážená, a máme tady asi 30% lidí necelých, kteří nejsou tak úplně spokojení. Dáme to asi pak nějaká otázka, jak komunikovat těm lidem ty benefity tak, aby vlastně nemůžou být nikdy všichni spokojení, ale je tam vidět nějakou skupinku, říkám, třeba podle těch otázek čtvrtinu
30%, kteří říkají, že už toho máme dost. Ale celkově ten výzkum ukázal, že ty rezidenti opravdu ve své většině vnímají ty dopady a efekty cestovního ruchu pro jejich lokalitu pozitivně. A já bych se obrátil ještě na pana Ondřeje Špačka a zůstáváme ještě u cestovního ruchu samozřejmě. Jaká je tedy budoucnost cestovního ruchu v jižních Čechách? Můžeme zmínit třeba význam destinačních managementů, včetně spolupráce dalších destinačních oblastí? Dobrý den. Destinační managementy jsou určitě základním předpokladem pro to, aby se cestovní ruch pokud možno rozvíjel pozitivně. Řekl bych, že jižní Čechy jdou v této věci vzorem pro celou Českou republiku, protože pochopili význam destinačních managementů už v počátku před mnoha lety. A právě aktivity, o kterých mluvil pan emeritní hejtman, pan Zahradník i pan Zima, tak vlastně víceméně kromě těchto tvrdých investic a vlastně víceméně snaze pomoci infrastrukturně těmto regionům šly ruku v ruce i s tím, že byl založen systém destinačních managementů, který opravdu podle všech čísel, které máme k dispozici, velmi napomohl pozitivnímu rozvoji příhraničních oblastí v jižních Čechách. Byť ne všem a byť ne všem rovnoměrně. Jenom pár čísel, velmi předběžný odhad hovoří o tom, že v letošním roce, který bude pravděpodobně buď stejně výkonný, anebo dokonce více výkonný, než byl rok 2019, což byl zatím nejvýkonnější rok, a bude realizováno v hromadných ubytovacích zařízeních v jižních Čechách více jak 4,5 milionu přenocování, tak můžeme odhadnout, že právě cestovní ruch v jižních Čechách přinese do veřejných rozpočtů 10 až 12 miliard korun. A protočí se v ekonomice pomocí vlastní spotřeby turistů a návštěvníků a v návazných multiplikačních efektech se v ekonomice protočí 50 až 60 miliard korun. Z toho drtivá většina se protočí v jižních Čechách, právě v lokálních ekonomikách, protože cestovní ruch má jeden obrovský dar, na rozdíl od průmyslu, že vlastně veškeré multiplikační toky, odběratelsko-dodavatelské vztahy, jsou realizovány především v místě, což je obrovskou devízou, obrovskou výhodou cestovního ruchu a aktivit na to navázaných. Takže útraty turistů, spotřeba návštěvníků, kteří přijedou do daných lokací a utrácí tam peníze, tak vlastně tím nepřímo pomáhají takřka všem žijícím v tom daném regionu. A to se v určitých částech jižních Čech rozhodně povedlo právě tam, kde dobře funguje destinační management a kde je rozvinut a kde se bude dál rozvíjet, což je zmíněná oblast Lipenska například, kde například můžeme vidět určitým způsobem rozvojový potenciál právě z destinačního managementu týče a následně rozvojových možností, tak je například právě oblast České Kanady a oblast Třeboňska, kde si dovolíme tvrdit, že by destinační management mohl napomoci lépe rozvrstvit turismus v místech a v čase. Pokud se podíváme a porovnáme si dvě destinace, Lipno nad Vltavou a Chlum u Třeboně, tak můžeme říct o obou destinacích, že jsou velmi, velmi atraktivní a navštěvované. Ale zatímco na Lipensku a na Lipně konkrétně dokázali rozvrstvit turismus v čase takřka po dobu celého roku a řídí rozvoj turismu, takže stále nabízejí návštěvníkům nové a nové atraktivity a také mimochodem řeší veřejný prostor, kde se turisté pohybují. Tak bohužel Chlum u Třeboně a blízké okolí je necháno turismu víceméně na pospas, což se projevuje tak, že turismus je exponovaným prvkem především v letních měsících červenci, srpnu a zbývajících po většinu roku od října až do dubna, května je toto území turisticky nevyužívané. A právě destinační managementy by měly a mohly iniciovat rozvoj infrastruktury tak, jak se právě děje na Lipensku, v Českokrumlovsku, anebo v takřka vzorové turistické oblasti, jako je Budějovicko. Pan Zahradník chtěl. Já bych k tomu, co jste zmiňoval, to je zajímavá věc, to časové rozvrstvení. My jsme právě hledali cestu, jak vlastně cestovní ruch rozvrstit v čase. Má-li cestovní ruch poskytovat obživu pro obyvatele těch území, musí fungovat nejenom v létě, v zimě, ale i v těch obdobích na jaře, na podzim. Na Šumavě
jsme hledali, jaké uplatnění by mohla mít zimní sezona a vlastně vytipovali jsme takové tři regionální střediska pro lyžování, pro zimní sporty, tedy pro sjezdové lyžování. To je Zadov, to je Kubova Huť a je to samozřejmě Lipno nad Vltavou. Všechna to tři střediska mají nějaké prostě problémy s rozvojem. Zadov má své problémy, Kubovka a Lipno také. Hledali jsme proto nějaké další možnosti. A tady bych chtěl připomenout, že jeden z projektů, kterým jsme se zabývali, bylo vybudování lyžařského areálu v oblasti vojenského újezdu Boletice. Projekt Chlum, Centrum zimních sportů. Musím říci, že máme tady určitý potenciál významný. Je to kopec Smrčina, kdy na jeho jižní straně, vlastně na jeho západní, na Hochfichtu je takřka alpský lyžařský areál v Rakousku a u nás je to první zóna Národního parku. Zjistili jsme, že pro ochránce životního prostředí i pro ministerstvo je to taková ikona, že prostě zabývat se tím není možné. Hledali jsme tedy náhradní cestu v Boleticích, to se nezdařilo. Další pokus byl v okolí hory Špičák, severně od Horní Plané, kde vlastně by ta kapacita ubytovací hornoplánská dala možnost v tom zimním využití. Zatím se to nezdařilo realizovat, čili to byla ta tři regionální střediska a pak samozřejmě menší, že jo, Lány Kvilda, sjezdovky, Nové Hutě, další to je samozřejmě, ale nosné jsou tyhle ty tři. Z nich to Lipno má největší potenciál rozvoje a myslím si, že je dobře, když ten potenciál je využíván. Já jsem jako lipenský lyžař, když se mám vybrat, jestli jít lyžovat na Lipno nebo do Alp, tak si vyberu Lipno, už je taky vzhledem k mému věku a musím říct, že je to krásný areál a vím, že tam mnoho lidí i mimo náš kraj jezdí učit své děti lyžovat. Hrozně důležitý je to rozvrstvení. A chci říci, že i ty současné zásady, i ty naše, které byly, já jsem se s tím seznámil, jak to pokračuje i teď, pochopitelně pamatujou na to, tak jak to bylo nastoleno, aby ten cestovní ruch se nerozvíjel jenom v létě nebo v zimě, ale aby to bylo opravdu jaro, léto, zima. A když se podíváte do těch zásad územního rozvoje, tak ty jednotlivé lokality se tam pochopitelně najdou. Mm-hmm. Jo? Co tam lze, zásady územního rozvoje dovolují, umožňují prostě realizovat. A ještě jednu poznámku, že hodně záleží, to bylo o tom destinačním managementu, to chci taky potvrdit, že hodně na něm záleží a také hodně záleží hlavně na místních samosprávách. Na místních samosprávách, jak se k tomu staví. Někde je problém, když se každý 4 roky střídají, přijdou s různými názory a tak dále. V čem je jejich význam, bych se chtěl položit otázku. Jednak samozřejmě v tom praktickém provedení, kde určuje, co které pozemky, jakou která území mají funkci, ale taky mají význam pro to, ať už občany nebo podnikatele, jaký zdroj určité předvídavosti. My jako musíme vědět, co na daném území je možné dělat s určitým časovým předstihem, abychom mohli předvídat, co tam bude možné realizovat. A také v určité stabilitě. To, co ta politická reprezentace schválí, by mělo mít určitou stabilitu v čase, tak aby bylo možné, protože jsou projekty, které se nedají za rok zrealizovat, trvá déle realizace, tak aby tady byla určitá prostě předvídatelnost a stabilita. Proto ty územní plány jsou tak důležité, podle mě. To jsou všechno plány, pánové. Plánovat se může, nebo mělo by se plánovat a připravovat, ale pak to všechno naráží, a už o tom mluvil také pan Ondřej Špaček, že jsou oblasti nevybavené infrastrukturou například a možná to je také díky tomu, že to naráží na různé mýty, které panují ve společnosti, z nejrozsáhlejších různých odvětví. Já bych možná přibrzdil u takových těch asi nejznámějších nebo nejvíce používaných. A jedním z těch je třeba stavby v národních parcích, v chráněných oblastech. Jestli bych mohl pana Špačka poprosit, turistické stavby patří nebo nepatří do chráněných krajinných oblastí?
Tak už jenom z logiky věci, naše krajina je kulturní. My nejsme Kanadou ani Sibiří, kde by se krajina vyvíjela pouze po přírodní stránce. Vlastně nemáme u nás žádnou přírodní krajinu, čistě přírodní. Všechnu krajinu máme vlastně kulturní. Snažíme se samozřejmě chránit přírodu a to určitě se naprosto všichni tady u toho stolu shodneme k tomu, že je to naprosto správně, ale ochrana přírody by měla být přiměřená i tak, aby lidé v té krajině mohli žít. Už právě o tom pánové hovořili, že je potřeba nastavit podmínky tak, aby život v krajině, i když je přísně chráněna, tak by měl být umožněn. A to i z toho důvodu, že na námi vymezené chráněné území, chráněná území, ať už Národní park Šumava nebo chráněná krajina oblast Šumavy, Vlanského lesa, případně Třeboňska, tak jsou vymezeny celoplošně, široce plošně. Na rozdíl od světa, kde dochází k tomu, že se vlastně víceméně vymezují jenom úzké, poměrně úzce vymezené území, které se opravdu chrání jednoduše. My jsme si vymezili Národní park Šumava opravdu ve velké šíři a na území Národního parku Šumava leží 6 obcí intravilánem. Další desítky obcí leží svým katastry, ať už v Národním parku nebo chráněné krajinné oblasti, aby bychom měli zajistit možnost, aby ti lidé v tomto území dobře žili. A pokud samozřejmě už dnes nechceme, a to si myslím, že se zase shodneme, aby jsme do této krajiny zanášeli průmyslové podniky a jiné koncentrované ekonomické aktivity, tak právě turismus je vlastně aktivitou, která se dá dekoncentrovat, která se dá rozložit v území. A právě stavby, přiměřené stavby, architektonicky povedené stavby, stavby s citem, mohou velmi napomoci regulaci turismu, mohou na pomoci návštěvníkům a mohou vlastně na pomoci tomu, aby se krajina chránila dál. Příkladem, který bych mohl uvést, je takzvaná norská turistická cesta, kdy samotná norská vláda společně s regionálními vládami se rozhodla architektonicky intervenovat přímo v centrech těch nejznámějších a nejvíce chráněných území. A dokázali vnést do těchto území nádhernou architekturu, velmi citlivě zasazenou do přírody. A hlavně pomocí této architektury se jim povedlo to, co nám běží především, a to je chránit přírodu. Tím, že vybudovali specifické chodníčky s výhledem na vodopády, s výhledem na zajímavé přírodní zajímavosti, tak tím vlastně donutili 99% návštěvníků využívat právě tuto vybudovanou architektonickou tuto infrastrukturu a tím nesešlapávat přírodu a podporovat erozi. Takže podle mého názoru je velmi nerozumné, vlastně nesmyslné se bránit přístupu nových staveb, přiměřených staveb a archeologicky kvalitních staveb, které mohou národní parky, národní park, chráněné krajinné oblasti nejenom dovybavit, ale i zkrášlit. Já bych navázal na Ondru Špačka, asi bych podepsal 100% toho, co říkal, že opravdu dneska už nikdo nechce té přírodě jakkoliv škodit. A ty kroky, které se dělají, jsou hodně opatrné. Není to ten pionýrský období, kdy se někde stavilo to, co se stavit nemělo. A my pro tu inspiraci můžeme jít velice blízko. Podívejme se do Rakouska, kde jsou si velmi vědomí toho, že to je to, co je živý. Kde mají najednou sektor ekonomiky, který přináší ohromné množství peněz, aniž by zatěžoval to přírodní prostředí. A tam to prostě funguje a tam aktivně vymýšlejí na celostátní, regionální, lokální úrovni, co dělat, co rozvíjet a s tím souvisejí i stavby. Jo. A zase potvrdím to, co říkal Ondřej, destinační management tam funguje neuvěřitelně. V každé lokalitě máte rozprostřené aktivity na celý rok, aby tam ty lidi přijížděli v průběhu roku, aby tam nepřijeli jenom v krátkém období, kdy to zatížení je větší. To znamená, my pro tu inspiraci nemusíme s tobě vymýšlet. My se můžeme podívat, co kde funguje, ať je to Norsko, Rakousko, protože to, jak podpořit rozvoj cestovního ruchu, těch možností je řada a je škoda je nevyužívat. Já bych se vrátil k těm mýtům, pánové, jestli dovolíte, a obrátil bych se na pana inženýra Petra Studničku. Pane Studničko, další mýt. Turistická infrastruktura ničí přírodu. Pojďme si o tom jenom krátce nějak tak jako popovídat. Já bych tady asi uvedl, že my musíme vždycky v cestovním ruchu dbát na nějaký udržitelný rozvoj. To znamená zachovat ty současné hodnoty pro budoucí generace.
A zároveň si řekněme, že máme nějaké tři pilíře toho udržitelného rozvoje, které musí být nějakým způsobem vyvážené. To znamená, musíme zohlednit tu ochranu životního prostředí, musíme vnímat ekonomické výhody a musíme vnímat ty sociokulturní aspekty. A pokud se podíváme na nějakou infrastrukturu cestovního ruchu a ničení přírody, tak já si myslím, že máme několik i právních předpisů, které tuto problematiku řeší. Jednak tady vůbec zazněly územní plány a zásady územního rozvoje. My u těchto vlastně strategických dokumentů zpracováváme takzvanou SEU. To znamená dopady hodnocení strategie na udržitelný rozvoj území a životní prostředí. To je jedna rovina. Pak máme samozřejmě stavební zákon a pak máme i zákon o posuzování vlivu různých projektů na životní prostředí. A v té příloze k tomu zákonu máme přímo vyjmenovány třeba projekty, které té EI, tomu hodnocení dopadu projektu, přímo podléhají. A to jsou třeba vždycky lanovky, vleky, jsou to sjezdovky, jsou to kempy, ubytovací zařízení s kapacitou, která je stanovena vyšší než třeba 100 osob. Jsou to rozlehlé sportovní areály, které se třeba nacházejí ve volné přírodě. Takže já myslím, že z hlediska státní správy je tu celá řada nástrojů, díky kterým můžeme tu ochranu životního prostředí, ochranu přírody zabezpečit. A jak tady řekli předřečníci, dneska už je skutečně snaha vnímat hodnotu toho území, hodnotu té krajiny, ve které se ten cestovní ruch rozvíjí. A nestavíme zde nějaké stavby, které zcela naruší vlastně identitu a toho génia loci, ve kterém se nacházíme. Jako jeden z významných negativních vlivů na životní prostředí je vnímána automobilová doprava, splodiny a tak dále, že jo? To je jasné. Proto jako bych si uměl představit, že bychom měli vítat snahu přesunout část dopravy v těchto chráněných a cenných územích z silnice na železnici. U nás na Šumavě máme tu situaci takovou, že vlastně vede dráha do Černé po Šumaví, když vezmeme Lipensko, a z druhé strany je Lipenka, že jo, rybník Lipno. A existuje projekt na propojení těchto dvou železničních tratí vlastně podle Lipenské přehrady, vlastně jakási vlak tramvaj, dalo by se říci, lehká taková kolejová doprava, která dokonce má svoje zakotvení v zásadách územního rozvoje. Čili já myslím, že i tohle je cesta, kterou bychom se měli vydat, podporovat takovéto ekologické způsoby hromadné dopravy, jakoby turisté přijíždějící na Šumavu nemuseli v každém případě používat automobily, ale mohli přijet a pohybovat se po této oblasti vlakem. Pan Zahradník tady říká ekologická doprava. Zásady územního rozvoje stále od těch let, od toho roku 2006, co jsme to řekli, myslí třeba na šumavskou elektrickou dráhu, která by byla to ideální, to jste měl na mysli, že jo, pochopil jsem to takhle dobře, která by byla a umožnila by prostě opravdu ekologicky cestovat i podél toho pohraničí. A ještě pan Studnička. Já jsem chtěl ještě doplnit i z hlediska té udržitelnosti. Já bych chtěl třeba ocenit aktivitu Jihočeského kraje, teď aktuální, protože já jsem členem projektového týmu, který se vlastně věnuje a je zaměřen na studii stavu a návrhu řešení pro vodní nádrž Lipno, kde se vlastně věnujeme kvalitě vody v přehradní nádrži. A vidím to pozitivní v tom, že samozřejmě ta voda a ta přehrada utváří ten prostor, ve kterém se i ten cestovní ruch odehrál. Ale my už tu máme situace v Česku, kde těm přehradám není možné pomoci. Na tom se shodují odborníci vodohospodáři. Hodně se hovoří o hracholuskách nebo o Orlíku. Ale naopak u toho Lipna říkají, ano, jde se do toho v pravou chvíli. Tady ještě je situace, kdy můžeme těmi návrhy tu vodu nejen zachránit, ale vlastně přispějeme k tomu, že nebude docházet vlastně k dalšímu znehodnocení té kvality vody a bude moci ta voda být využívána v té letní sezóně třeba i pro koupání. A to si myslím, že je nesmírně důležité, že Jihočeský kraj třeba takový projekt vlastně vypsal
a že se tomu věnuje pozornost. Já bych tomu dodal jednu věc. Já myslím, že to tak, že všechny nové projekty, které už byly vybudovány, anebo se tedy chystají budovat na Lipensku, mají vlastní odkanalizování a čističky odpadních vod. Čili tam, bych řekl, natvrdo do Lipna už nejde žádná špinavá voda z těchto nových aktivit, které se na Lipensku budují. Pane Zahradníku, když jste mluvil teď, tak ještě vám předám rovnou zpátky slovo a připomenu další mít. Odlesňování. Jasně. Už to tu padlo, sjezdovky a všechny ty. Odlesňovat? To já si myslím, že tam, kde projekt na vybudování nějaké sjezdovky projde všem těm náročným posuzováním z hlediska ochrany životního prostředí, má EIA, má stavební povolení a je tam vydáno povolení na pokácení nějakého počtu stromů, tak aby provoz po té trati byl bezpečný, tak je třeba to ty stromy pokácet. Samozřejmě, že ten developer by měl být zavázán tím, že jednak tedy bude vysazovat nějaké stromy jinde, v jiném části krajiny, tam, kde není to v rozporu s těmi bezpečnostními opatřeními, a jednak, že bude dál ekologicky ty plochy udržovat. Já nevím, já jsem zaznamenal, že na Lipně, na těch sjezdovkách, oni pasou ovce v létě. Ne? Čili mají tam takovéhle ekologické zemědělství. Není to žádná velká rána, ale je to... Na druhou stranu, každý strom je cenný, má-li být poražený, jeho škoda, ale bude-li vysazeno za jeden strom 10, tak je to dobře. Ale pozor, ještě jednu věc. V Národním parku Šumava uschlo vlivem kůrovcové kalamity řádově miliony stromů. A to je tragédie, že jo? To je tragédie. To myslím, že není ani škoda, ale je to tragédie. Já si myslím, že můžu s panem hejtmanem v tomhletom pochopitelně souhlasit. Pokud dochází ke kácení nějakých stromů, tak opravdu s rozvahou a ty státní orgány jsou schopny to uhlídat, tohle to všechno. A když to prospěje té ani, dané věci. A další důležité... Ani na zahradě neporazíte strom bez povolení orgánů státní správy, přesně tak. Pak na Šumavě, že jo? Přesně tak, neporazíte vůbec nic, takže si myslím, že je to opravdu mýtus, že by odlesňování bylo špatné. Je třeba se na to koukat, co to je odlesňování hlavně. Jako odlesňování ve velké míře, myslím si, že na Šumavě neexistuje. Ne. Kromě toho kůrovce, když pane... Ale to je druhá věc, ta věc Národního parku. Zmínil kůrovce, já můžu zmínit, protože jsem původně ze severozápadu Čech, tak tam se o to postaral Popílek, že jo, o to odlesňování, bohužel. A dneska se tam zalesňuje a už je to tam v Krušných horách, je to tam už úplně jiný. Takže i tady klademe důraz na to, když kdekoliv, protože jsem řídil i ty stavební úřady, tak se kladl důraz na to, že když se někde pokácelo, tak aby se zase zalesnilo další část území. A myslím si, že Šumava, pohraničí, tak když jste zdůraznil to pohraničí, že je opravdu zalesňováno pořád. Jenom doplním zajímavá čísla. V dnešní době, v dnešních časech je české území zalesněno cirka z jedné třetiny. Cirka 33% plochy České republiky je zalesněno. Samozřejmě po kůrovcové kalamitě jsou velká území osazená mladým lesem a budeme teď sledovat, jak zarůstá. Mimochodem také mám své zkušenosti s krušnohorským hřebenem a musíme konstatovat, že po těch 20-30 letech, kdy se brutálně odlesnil tento hřeben, tak dneska už se jedná o nádherné zalesněné území. Ale vraťme se zpátky asi cirka o 100 let. A kdybychom se vrátili do období před 100 lety, kdybychom zjistili, že Česká republika byla téměř odlesněna. V té době byla rozloha lesů jenom nějakých 13%. Takže vlastně nicméně my dneska máme o 20%, o necelých 20% větší zalesnění, než bylo před 100 lety, což lze považovat za vysoce pozitivní. A určitě přiměřené odlesňování za nějakým rozumným účelem a třeba i právě s prohozením, že se zalesní jiné plochy, tak určitě rozumné. A mimochodem velmi aktivní jsou národní parky v takzvaném odlesňovacím procesu, kdy vlastně víceméně řízeně se snaží některé plochy, které jsou dnes zalesněné, nebo se zalesní přirozeně ekologickou sukcesí,
tak je odlesňují. Právě proto, aby vlastně vytvořili i to bezlesí. Aby vytvořili diverzifikované území. To znamená, že vlastně víceméně to přiměřené odlesňování nelze v žádném případě považovat za špatný proces. Tady i máte pravdu a i Šumava je o ní známo, že před dáným 100 lety třeba nebo 120 lety byla daleko méně zalesněná. A jsou známé fotografie, jak se na temeni Trojmezí pasou krávy, kde byla holá, holý vrcholy. Dneska to je tam les. Využiju toho, že si pan Zahradník vzal slovo a zeptám se ještě, pane Zahradníku, vy jste to už zmínil, už to padlo, to ekologické zemědělství. Je to řešení? Ekologické zemědělství je velmi významně podporovaný projekt, ať už na území národních parků, nebo teda chráněných území, nebo všeobecně. Já mám obavu, že ten projekt bez dotací nemůže dobře udržitelně fungovat. Bez těch dotací to není udržitelné. Já bych to jenom doplnil, že ekologické zemědělství ano, bez dotací to není. Není to spása pro rozvoj toho regionu, si myslím. Podle těch všech zkušeností není to spása, protože k tomu, aby tam mohlo to ekologické zemědělství probíhat, potřebují ty lidé, kteří na tom pracují, na té půdě, potřebují školu, lékaře, potřebují poštu a tak dále, potřebují k tomu také ty služby. Nejenom prostě ekologicky hospodařit na té půdě. To je pravda. A bez toho, no, bez toho to nejde. Tím bychom mohli zakončit ten náš dnešní diskuzní panel na téma cestovní ruch, jestli je vůbec možné žít v pohraničí. Navázali jsme na celostátní konferenci cestovní ruch TravelCon v dubnu 2003, protože tam zaznělo téma právě, jestli je možné žít v pohraničí. My jsme tady teď nastínili hned několik témat a několik problémů a několik i výsledků, které se daří. Tak věřím, že ti, kteří se budou na tuto debatu dívat, si určitě něco z toho odnesou a sami pochopí, že také vyvstává spousta otázek, na které jsme dnes nestihli odpovědět. Tak snad třeba příště a je dobré, že to budeme sledovat. Té dnešní debaty se zúčastnil tady ve studiu emeritní hejtman Jihočeského kraje, pan Jan Zahradník. Děkuji, nashledanou. Dále pak někdejší šéf odboru rozvoje Jihočeského kraje, pan Ludvík Zíma. A díky také pánům, kteří byli s námi online, to jsou odborníci, kteří se zabývají cestovním ruchem, ty měli pro nás čísla, fakta a jasné věci. A těmi byli Tomáš Drtina, Petr Studnička a Ondřej Špaček. Pánové, díky i za vaši účast. Děkujeme. A přejme si, aby cestovní ruch v pohraničí, v jihočeském pohraničí, to jihočeské naše pohraničí bylo nejenom o tom, že přijedou lidé a odjedou, ale také u nás zůstanou a budou také o tom vyprávět těm ostatním, že u nás na jihu Čech je dobře.